Aleš Ilhavý, byl dnes Liberec tak kvalitním soupeřem, že to na body prostě dnes nestačilo? Tak přiznám se, Liberec hrál velice dobře, agresivně, běhavý fotbal, napadali nás vysoko, nicméně v prvním poločase jsme se pak dostali do hry, měli jsme tam šance, útoky, z kterých jsme mohli vstřelit gol, a nakonec to byl Liberec, který prostě z ojedinělýho útoku nám dal gól, dostal se do vedení. Druhý poločas si myslím, taky jsme stoupili dobře, zase jsme byli nebezpeční. Bohužel jsme to neproměňovali, no a pak přišel zákonitý trest, kdy už jsme hráli riziko a prostě tam došlo potom k tomu penaltovému zákroku. A pak už to bylo těžké. Kdyby jsme dali možná gól ještě o něco dřív, tak to už tady v ten... Tam už nebyl čas jako něco s tím dělat, ale pak ten závěr taky už to odehráli, dobře bránili Liberec a naopak ještě nám chodili do breaku a byli nebezpeční. Zdálo se mi, jako by vám dnes míč malinko uskakoval, že jste volili složitá vůbec řešení těch situací, kdy jste se mohli dostat do nějaké gólové příležitosti, tak stál vás i třeba to lepší výsledek? No tak samozřejmě, kdybychom dali góla, tak hned se jinak dýchá, hned se jinak hraje. A my v podstatě ty řešení jsme vybírali pořád to opačný, jo? Že pořád jsme si to dávali, ještě buď jsme si to přihrávali, nebo ještě jsme šli na tu svou nohu, chtěli jít. Chyběla tam jednoduchost, přímočarost. Vaše série bez prohry skončila na číslovce 36. Je to pro vás horší o to, že to je proti Liberci, proti vašemu bývalému působišti? Já myslím, že to je úplně jedno. Každopádně na Plzeň ztrácíte 11 bodů, dá se ten náskok ještě dohnat? A to teďko nechci hodnotit, samozřejmě Plzeň je rozjetá. My jsme teď ztratili body a to je naše teďko, to, co budeme řešit. No. Díky za rozhovor. Naschledanou.